Já jsem nesmírně šťastná, že vás můžu opět pozdravit. Udělali jste mi velkou radost, že hned po spuštění této internetové televize Kinichové pomlčka TV mám ohromnou sledovanost, že se vám to líbí a já jsem za to velmi ráda, protože to byl cíl, který jsem chtěla dosáhnout. Zároveň také se můžete podívat na moje facebookové stránky, kde vás prostřednictvím seriálu vyzývám ke cvičení a v okamžiku, kdy mě budete lajkovat, tak se stanu okamžitě vaším osobním trenérem. Samozřejmě kromě rubrik, jako je pevný zadek a nebo postava snů a nebo břišní pekáč, si myslím, že byste nemuseli zapomínat ani na rubriku protahování celého těla, protože tam najdete spoustu cviků pro kancelářské účely a nebo když vás třeba něco trápí, například bolest zad. A také jsem nezapomněla ani na maminky po porodu, tak to je věc, kterou mám připravenou, kterou natočím a vy se můžete těšit na poporodní cvičení. Takže Facebook a já se s vámi těším na viděnou.